Řekl jsem si, že tahle hra mě bude bavit. Takže vítám vás u prvního dílu na hru Hotline Miami 2 Wrong Number. Takže vypadá, že se mi ta hra bude dost líbit. Čekat, jak to nastoupit? Aha. Takže se na ní hned podíváme, protože vypadá, to je dobrá hra, viděl jsem to u toho Agreuse, doporučuji, to moc dobrý let's player. A dobře, no, nevím, jestli mi to půjde, jo. Tak. Já mám možná plán, jak bych mohl vzít tu blokádu a postřelit je tam, ale nevím, jestli mi to vyjde. Že vlastně jak on tady bude u těch dveří, že byl jsem u těma dveřama. Jo. OK. Tak. Dobrý. Ty vogo, tady jsou dva. Nevím, přemýšlím. OK, no, zatím nám to jde dobře. Tak. Tuhle hru vlastně hraju poprvé, protože... Kolik jich tu je? Aha, ten nožík. 15 nábojů, já si spíš vezmu tuhle. Jako... Aha, tady je ještě jeden. Oh, fuck. Aha, já jsem si nevzal tu zbraň. OK. Ník. Go. Takže no. První umrtí. Tady má tohle. Ne! Polezte. Ty vole. Já to je mě prdel. Tak. Teď si musím hlavně dávat bacha na to zmrda. Tu už mi jako došly náboje, nebo... Ty vogo. Jak to, že nejdou? Ty vole. Ale tuhle hru chci dohrát určitě. Tak. Kolik tam máme nábojnic? Polezte. Tak. Ty vole, já ho tam nikdy neuvidím. Tak, to zrovnám. Tak. OK. Ty vole, tam je další smrt. Tak. Gorbačík jeden zastratej. Ty vole, kolik jich tu těch zmrdů je, no. Polezte. OK. Pojď ještě ty. Jak už tě máme z fleku. Ty vole. Jsem bez zbraní. Aspoň že tak.
Jo! Ty vole, já ho dal to hajzle, já ho dal. A kam máme jít? Teď? Tam moc teda nevyšlo. Kdyby si vzal červené triko, až aby někam dořítí nebo něco. To musí být ale další cesta tady někde. Jo, tady. Tak ještě je tenhle. Aha! Go to the car. A to auto bylo přece, jestli si spojím, bylo tam. Budou tady ještě asi ty psy. Ale já nevím, kolik mám tady těch nábojů. Tak určitě si vezmeme tuhle. Ty vole, pořádná kalba tu byla. No, ukažte. No. Poté řekněte, že jsem aspoň těch 35 000, řekněte, že jsem byl dobrý. O, dokonce víc. Tak to jo. O. Dobré, no. Zocečko? O, máme další masku. Otevřenou. Tony. Mask on look at Tommy. Dá Tony. Jo, jako to nemá žádnou zbraň. Happy Halloween, see you golden pizza. OK. Si to přečtěte sami, to budu tak. Bye. OK, no, takže to mám vzít pizzu. A máme ji někam doručit nebo něco? Na hajzlu ji mám doručit. No, přemýšlím. Hošani, chcete picičku? Ne, nebo jako to máme tím autem dál? Přemýšlím. Asi jo. Jo, takhle, to máme tím autem. Já jsem nevěděl. Ale teď už vím. Teď mám docela strach, co nás bude čekat. Na tu první misi jsme dali docela dobře, jako, ale... Nevím. Asi ne, to zase bude v pizzerii, jaká přestřelka. Dobré, chápem. Go to the car. Máme jít do auta. No, dokonce jsem otevíral dveře, no, tak to je dobrý. Mám docela strach. Mám strach, co nás bude čekat. A co tady za problém, že vydává kurva žádnou zbraničku. Nemám žádnou zbraničku. Ok. To je jaká sekera nebo něco. A tam už je jeden s pistolou, tady s jeden s brokádou. Je takhle. Musíme získat jak tu brokádu. Brokádničku. Takže tady toho zmátím. Tak. Přemýšlím, jak bych to udělal. Ty pomeranče jdou vzít. Napadlo mi jenom, že bych třeba po nich mygl pomeranč, ale... Ty vole. Pojď sem, pojď. Pojď. Tak. No tak, a on tady vlastně bude čekat. To je na hovno.
Ty vogo. Ty vole. Ne. Pojď, pěkně, pojď k tatínkovi. Tak. Ty vogo, ale jak je mám zabít? Jak je mám zabít? Tady se... Pojď. Tak. Tak. To chápem. Ne. Ty vogo. Já jsem se chtěl schovat za to, ale vypadá, že to prostředí, že se moc tady schovávat nemůžem. Já si první půjdu na tyhle šuliny. Šulibrky, sem půjdem. Jasně. Mě to dřív nenapadlo. A už se začínám vracet zpátky do formičky. Do starého hotline majamky. Ne, tak už ne. Pojď. Takže hop, chápem. Tak, chápu. Tak vlastně sejmeme tady k toho, vezmeme tu jeho pušku. Postřelíme tady k toho. Vezmeme si brokádničku. Střelíme tady k toho hajzla. Tady by tu mělo být další. Jestli to obejdu takhle. Protože mám docela strach. Ne, já jsem se netrefil, kurně, a to už mohlo být ten poslední šulibrk. Ty vole, tahle hra nás mě teda pobaví. Já nejsem zvyklý na takové hry. Tak, pojď. Šulibrk. Pojď, to dokážem. Ty vole. Než to věřit, to vlastně tou myší, vole, máte to, že rovnou to zaměřování, to střílení, všechno. Tak. Potřebuji udělat jaké fintičky na ně. Půjdeš sem, nebo jdeš dál, jo? To jsem ho nestřelil, nebo co? Zastřelil jsem ho vůbec? Já jsem s tebou počítal, hajzle. Bolest taky. Jsi jako... Myslím, že ti tak nechám, hajzle. Tak mám posledních 5 nábojničků, Jo. Jsou to všichni? Jo, jsou to všichni. Oh yeah, fuck. To je jako... Ne. Jako řekni. Tak. Polezte. Oni teď vylezou. Tak. Já se čím tady ty. Kolik jich tu je, jenom jak vím. Či jich tu je docela dost najebaně. Vím, že tenhle typek se ani nepohl pořádně. Navzájem.
doplníme návodníčky. Do prdele. Ty vole, oni sundal jakou tu sekírkou nebo nožem, nebo co to je? Ty myslíš, že si střelíš? Postřelil jsi, ale jenom jednou. Ty vole. Pojeb koště. Počkej, já se musím vlastně jak schovávat. To pochopil. Tady to se střelím. Tady to taky musím se střelit. Voko. OK. Ty vole. Musím vzít zadkem, já to musím vzít fakt zadkem. Hop. Hop. Ty. Hajzle. Že tak, aspoň že tak. Ty vole, tady jdou další frajeři. Šuliprci. Ty vole, jak to, že jsem ho... No proto, už no proto. Jsem chtěl pičovat. Proč jsem ho nestřelil? Čo, on tam zakryvají ty dveře. Jsem si nevšiml. Konec? Konečná, nebo co? Nebo ještě se bude střílet? Go to car. OK, no, takže máme jít zpátky do auta. Ty vole, to jsem si zase měl vybrat, ale baví mě to. Není to špatná hra. V obchodě jako taká přestřelka, kurňa. Ne. No, jo, dobré. Chápem, to budu přeskakovat, to je na hovno. Jsou policajt. Kde oni furt nám ukážou to zbraní. Ty vogo. O, tak v pohodě, to bude víc. Jaký ten speciál bude? Bude speciálek? Není špatné. Ačko, konečně Ačko. Super, no, takže už se podívat asi dolů, ne? Dolů spíš. Ty vole, kolik těch schodů tady mají? Jo, tady, jo, chápem. Among the... Chápem. Jaká přestřelka to bude? To není moje mrtvola. Šulibrci, máte tady něco? Kdyby si vzal ten kufr. Něco. Bylo to v pohodě, no. Můžu se podívat ještě níž, no.
Ne, to už nejsou schody, jo? Že půjdeme na vrch. Se kouknout. Jestli tam něco je dobrýho. Nevím. Fakt přemýšlím, co to mám dělat. Vlastně go to car, máme jít. Stop. Ref. Dobré, dobře to udělali. Zase Florida, Miami. Co to? A co tam blijem nebo něco? OK, no. Někdo nám volá. Taký čurok. Taký čuromrd nám volá. Tady asi těžko, tady nemáme jít pro nic a asi máme jít zase do auta, jak to vypadá. Kama pánové, máme jít do autíčka. A co máme dělat? Jo, sem asi jít určitě. Taky býta nebo něco. Takhle. Proč máme každou celou dobu pomalu každé jiné auto? Takže třetí scéna, Warnaves. Není špatné. Jo, určitě. Dobrá muzika nám do toho jde. Taká disjokejská. Jasně. Čuromrdi. Ty no jo, takhle. To je zase... To je ten problém, já nemám žádnou zbraníčku do sběrny. Si zase musím sehnat jako pačidelko, tak. Já si prdel, nechceš mi říct, že tam to byla upilova brokovnice. Ty vole, tak to musím mít. A to musíme jít jak jinak, to musí jít jak jináč. Protože... ta broka musí jít jak jinak. Musíme asi jak počkat, až on někam zaleze. To je za čuromrdy. To jaké zlatnictví nebo něco. A jasně. Počkej, tam byl... já jsem je prdel. Já nechtěl, pánové. Polezte někdo, polezte. Polez do dveří. No, ty s tou upilovou brokovničkou bys mohl pěkně jít, ať sejmu. Jo. Tak, přesně. Tak, pozdravuj doma. Pěkně tady vezmu čepičku, to je upilovou brokovničku, ty čepičku, ručka. Jsi taky chujo. Jako tak to se můžem schovávat za ty stoly. Nová rada, neschovávat se nikam, kurva, musíme tam rovnou vletět a postřílet, jak za mlada. Chápem. Chápači. Chápem to. Docela. OK, polez. Já si beru akáčko, to se hodí. Tak se akáčka hodí. Co vy čuro? Mrdí. Jsou zmrdí, čuro mrdí.
Ty vole, oni už tady střílí, ani nemůžu vědět pořádně, že tu jsem, kurva. To je... No pojď. Hop. No polez, dělej. To bylo, kurva, tak brokádu by si mohl vzít, nebo tady... Buď to máme na brokádu. Ty vole. A že máme jaké havajské gatě. Přemýšlím. Polez, dělej. No, doktore. Hop. Polezte. Hop. Ještě jeden. Hop. Jasně. Teď si vezmeme tuhle. Ten poleze sem. Ne. Jo. Jo. No. Chci říct, že mi došli... Kurde, fix. Náboje. Ne, to nechceš. Polez. Come here. Piču, přestam tak stát, vole, s tím páčidlem. A akce! Ty polezeš. Dobré, no, tak díky, to se hodí. No jasně, to můžeme tunma. Jsme čuro mrdí. Teď sem polezete. Kokot. Ty vole, už jsem to skoro mohl mít. Už jsem cítil prostě v kostech, že to dám. To se stává, když si nevěříte. Piču, zavři ty dveře. Zavři ty dveře, ty homlesaku, zavři ty. No, tak to už jsme v prdeli úplně. Možná. Hehe. Já mám plán. Co, kde? Ty seš, kde? Jasně, ty to polezeš tu má. Přestřelky jak hajzl teda. Tam vlez tu má. Klidek hošaní, klidek. Čo, oni už tady střelí, jo. Čo, už jsem posratý z toho. Pěkně mě to naladilo dneska po... Pěkně mě to naladil. Pičo, ty jsi to nabral kde, ty skurvisine. Mrdovský. Polez. Oh, fuck. Teď, pěkně. Zašlapne mu hlavičku. Vezmeme si pistolečku. Střelíme ho. Pičo, a jdem tam. Jde se střílet. Takže jestli se vám tady to video líbilo na hru... Jak to bylo? Dáre, nemůžu teď vzpomenout. Hotline Miami 2 Wrong Number. Mně se to líbí určitě tahle hra, budu dál v ní pokračovat. Tahle série mě strašně baví, vypadá, že je dost dobrá.
a budu rád za každý like, za každý odběr, za každé zhlédnutí. A čus u příštího dílu na hru Hotline Miami 2 Wrong Number. Čau.